Ahojte, já vás vítám u dalšího Neiboxu a dneska to nebudu moc zdržovat, protože tady vidím kolem sebe ještě milion balíků, takže raději jdeme na to. Na tomto balíčku jsou všude nalepená srdíčka, počítal jsem je jich tam přesně 2300, děkuju moc. A tady je můj znak a pod tím je napsáno Neifake. Děkuju moc za to, po zkušenostech z minula si to raději všechno obejdu, abych pak nebyl za blbce, jsem na něco zapomněl. Každopádně jdeme dovnitř a už to vidím, je tady to zase strašně moc. Je tady papír, na kterým je napsáno Neifake a u toho písmenka N, tak tam jsem jakoby opřenej. A pod sebou mám růže a je tam text, myšlenka a názor. Fakt úplně úžasný, děkuju strašně moc za to. Dále tu je dopis, ten si samozřejmě necháme nakonec. Pak tu vidím tento jenom čistě žlutý náramek z gumiček, takže děkuju moc. Dále tu vidím další náramek. Žluto-černý, děkuju moc. A do třetice všeho dobrého, opět náramek. Žluto-černý, jak vidíte, sluší mi to náramku z gumiček, nikdy není zost. Už jich mám přes 50, takže děkuju, děkuju moc. A nakonec je tady ponožka. Jo, někdo by řekl, hele, ponožka, to je úplně ranic. Jenže ona ta ponožka z druhé strany má takovýhle udělátko. Jo, a já nevím, když si to jakoby navlíknu. A jsem možná zvolil špatnou ruku, zkusím druhou. No, když si tu porožku jako navlíknu, tak bych měl teoreticky... Ahoj, já jsem porožka. Tyjo, ty jsi porožka a sleduješ Neifake? Ne, je to krtén. To je fakt dobrý. No a líbí se ti některé jeho videa? Ne, je to naprostej vůl, dávám mu dislike a hejtuju ho. Ale proč jsi takhle zlej? Já nejsem zlej, nevidíš tu mašličku, ty vole, já jsem holka. Aha, ale mluvíš jako kluk? Jo, tak sorry. No, každopádně úplně úžasný dárek, protože... Mluvící ponožku, to jsem ještě nedostal. Drž hubu, ukonči to, nikoho to nezajímá. Nech mě to prosím, já chci ještě poděkovat. Drž hubu, přešti ten dopis a jdi do hajzlu. Ok, tak já tady mám ještě ten dopis, tak já se pokusím přečíst. Čtí ty vole, já to přečtu. Ty neumíš ani číst, jsi naprostej debil. Ok, tak necháme ponožku, aby to přečetla. Ahoj Neifake, předtím... Než jsem tě začala sledovat, jsem hodnotila lidi podle toho, jak vypadají. Podle toho, jak jsou tlustí a jaký mají obličej. Měla jsem málo kamarádů. Zhruba před pár měsíci se ve mně něco změnilo. Nejspíše to bylo tím, že jsem tě začala sledovat. Už nevnímám lidi jen jako tváře, ale jako myšlenky, které mají právo na svůj názor. Tímto dopisem ti chci velmi poděkovat za tvou pomoc. Díky tobě už pro mě svět není jenom černobílý. Posílám ti malého ponožkového mutanta, vlastní výroba. Tak doufám, že se ti bude líbit. Jsi skvělý youtuber. Pomohl jsi mi i spoustě dalším lidem, včetně mě. A to se jen tak nevidí. Díky moc. Děkuji, Zuzka K. Tyjo, teď když jsem to poslouchal, tak to bylo úplně úžasný. Děkuji ti strašně moc. Drž hubu, já jí poděkuju. Tak, jak se jmenuješ? Zuzko, já ti strašně děkuju. Jsi opravdu super a tenhle ponožkový mutant je opravdu nádherný. Takže měj se hezky a ještě jednou děkuju. Já taky děkuju. Drž hubu, řekl jsem ti, abys nemluvil. Drž hubu.
Dále jsem mezi tím vším našel tenhle papír, nebyl bohužel v žádné krabici a jsem tam namalovaný já a je tam napsáno nejfake a je to všechno takovém graffiti hezkém stylu a to se mi děsně líbí, takže za to moc děkuju. Je tady i napsáno nejlepšímu youtuberu, tak tady nahoře jméno ani tvář nejsou důležité, důležitá je myšlenka a názor. A ještě to jednou teda zkusím. Nejlepšímu youtuberovi milujeme tě nejfejku. No tohle už je složitý. Každopádně Andrej. Andrej je autor. Takže děkuju moc. Jsi nejlepší pod sluncem. Koukám na tebe od manuálu. Takže děkuju moc. Úplně úžasně to vypadá. Díky, díky. Další balíček opět vypadá velice stylově, je to takováto krabice žlutá, je tam můj znak a je tam napsáno jméno ani tvář nejsou důležité, důležitá je myšlenka a názor, jinak nikde nic, je to opravdu obyčejná krabice a je polepená žlutým papírem, aby to takhle hezky vypadalo. Tak se podíváme dovnitř, opravdu se moc těším, je tady papír a na tom papíru je moje kresba. Opět úžasná, podívejte na ten šátek, ten mě vždycky úplně dostane, jak si lidi dokážou s tím šátkem pohrát. Takže strašně moc děkuju, úžasný obrázek. Dále tu bude dopis, ten si necháme teda nakonec. A tenhle úžasný hrneček, ve kterým je moje podobizna, strička. A zřejmě autorka tak udělala z prstu takové srdíčko a já jsem uprostřed toho srdíčka, takže opravdu... Tak tohle jste neměli slyšet. Já mám jednu takovou zvláštní schopnost, že když si kýchnu, tak kýchnu strašně moc nahlas. Takže je vidět, že potřebuju čaj a ten je tady taky. Takže úžasný dárek, který se hodí. Děkuju moc za hrníček, úplně úžasný, stejně jako čaj. Já se teda těším na dopis, abych věděl, komu poděkovat. Ahoj Nejfe, jsem strašně moc ráda, že ti mohu napsat dopis. Sleduji tě teprve 2 roky, není to nějaká dlouhá doba, ale tvoje videa jsem si strašně moc oblíbila. Máš krásnou a originální tvorbu, která pobaví, ale zároveň dá něco do života. Díky tobě jsem lepším člověkem. Za což ti moc děkuji. Byla jsem tichá a hodně jsem se bála říkat svůj názor nahlas. Ty jsi mě naučil, že na to není nic těžkého. Tento dopis ti píši 3. října 2014 a nemohu se dočkat Nejkonu. Už bych ti jen chtěla popřát hodně štěstí do života. Ještě se chci omluvit za pravopisné chyby. Tvoje věrná faninka Maki. Děkuju moc, vím, kdo jsi, Maki, píšeš často na ASK, občas někde se objevíš, takže děkuju strašně moc. Hrníček, ten je úžasný a teď, když jsem nemocný, tak se to určitě bude hodit. Děkuju moc a ještě jsem zapomněl vlastně tady ukázat, že na spodní straně té krabice toho víka, tak je fajnová Nokia 3310, Pikachu, Mrsk 236209, 87 a Lachtan. Takže já strašně moc děkuju, obrázek taky nádherný, máš prostě talent a mě nezbývá než poděkovat a díky, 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 díky. Tak já moc děkuju za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, palec nahoru samozřejmě potěší, stejně jako komentář k tomu, jak se vám líbily tyhle dárky nebo nelíbily. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, ať už Nejboxu nebo cokoliv jiného, co natočím. Mějte se hezky, mějte se nejfajnově a sayonara!